úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahoj, to je další topový dvouminutovky, tentokrát s těma největšíma šílenostma, které se odehrály v metru. Třeba o únosu letadla jste už pravděpodobně slyšeli, ale o únosu metra? Ano, stalo se v roce 2011 v New Yorku. Do kabiny strojvůdce se dostal Richard Arocho, který se prostě pokusil vlak unést, byť nebylo možné uhnout kamkoliv jinam mimo koleje. Strojvůdce byl šokován, že se k němu vůbec někdo dostal oknem a ohrožoval ho šroubovákem. Potyčky v kabině si naštěstí všimli ostatní cestující, kteří výtečníka rozhodili tak, že se strojvůdci podařilo z kabiny utéct, zatímco Richarda v kabině udrželi až do příjezdu policie. Co takhle dát si v metru rande? Nejen lidé jaké, ale rande se vším všudy, i se stolem, který se tu prostře, vyndá se víno a pak dorazí i jídlo. Takové pranky vyvádí youtuber Elvin Mensah. Ten si prostě vyber nějakou hezkou cestující, přisedne a rovnou jí takové rande na místě obstará. Asi nejslavnějšími virály z metra byly nakažlivé záchvaty smíchu. Jeden z prvních obstarala nenápadná blondýna v berlínském metru. Během prohlížení mobilu se začala nakažlivě smát a za pár minut se chechtali skoro všichni. Video mělo na YouTube miliony shlédnutí a tak se není čemu divit, že podobné scénky se následně odehrávaly po celém světě. Podobný takzvaný flashmob třeba v Jeruzalému. A jeden solo pokus proběhl i v New Yorku. Ze stejné situace mimochodem vyvařila hodně i Coca-Cola, když do metra nechala nastoupit muže, který svým záchvatem smíchu nakazil celý vagón. Tohle sice není metro jako takové, spíš vlakové nádraží, kde se fanoušek Harryho Pottera v Londýně pokusil dostat na nástupní ostrůvek 9¾. Nijak to prostě nevyšlo, ale veselé video bylo na světě. A možná jste viděli i naší do dvouminutovku s nejtrapnějšími videí na YouTube, ve který jistý recesista předvádí v metru šílený minikoncert. Ve velkém stylu to pojal i youtuber Mirkej, který se rozhodl stvořit přímo ve vagonu party. Nechyběl DJ, blikátka, vyhazovači a hlavně lidi, co se přidali a absolvovali nezapomenutelný zážitek. Na závěr pro vás jako bonus máme nejmenší návštěvníky metra, tedy krysy, co se prohání po spících cestujících. Popřípadě podiví, na který se rozhodl, že nebude jako ostatní poslouchat, co má v mobilu klasicky přes sluchátka, ale přes lékařský stetoskop. Tak co nejdivnějšího jste v MHDčku zažili vy? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase brzy, adios amigos, čus!